Tak. Ty jo, to je super, fotíš to? Ne, Teďka sluní foť. Jak si to vezme? Dívej. to bude lepší natočit na video. Ty to točíš? Na. Tak. To nepovedlo trochu? Okay, Učí to do tety. No do tety nevadí, ale ty punčocháče vadí. No, punčocháče vadí. To jste nevynadaný. Ale Já příště vezmu, až řekne, že ji budeš chtít takhle krmit, neoprenový punčocháč. tak buď neoprenový, nebo ji vezmu tu pláštěnku Tak. na to jídlo. Ale tak to operem, to tady přečváknem. No, tak to se nám nepovedlo. Tak možná aspoň troška zůstane v ní. Aninko, ty z toho tak krásně snědla. A já nevím, proč si vždycky tam strčíš do té lžičky tu ručinku. No to nikdo neví, že? Tak. Jo. Jo. Ona už se sama, no. Krásně. No, to ti děkuju, teto teda. Musí se naučit někdy papat sama, že? Ano. To ji postavíme do sprchy, ale ze stoličkou zavřem a... Jo. A právě nejlepší, když se učí z něco červeného, jako máš všude. Mám krutí maso s kukuřicí, mohla jsem ho vzít jako. A bramburkou, je to úplně bílý. Tak. Počkej, A no. Anička? Ne, už se ti nechce jíst? Samotné je to moc práce, že? Jo. Ty, ale už tam máme na dně. Počkej, má to fakt jako sněžení.